Krásný sváteční večer. Jak jste si jistě všimli, máme krásnou novou znělku a jsme dneska v takovém lepším novém kabátě. Doufám, že se vám to bude líbit. Dnešní večer by měl být na téma 17. listopadu, jak jinak, protože je dneska 17. listopadu. A já jsem si do dnešního večera pozvala hosta, mého kolegu, studentského aktivistu z roku 1989, mimo jiné, ale on vzhledem k tomu, že je dneska byl pozván na spoustu aktivit, tak nevěděl, jestli to stihne dorazit včas na 9. nebo ne. A tak jsem se rozhodla, že si připravím takový krásný dlouhý úvod na téma 17. listopadu, což jsem taky udělala, nebo respektive já jsem zaúkolovala mou kamarádku průvodkyni, tímto to Teresko zdravím, která mi opravdu připravila krásné historické okénko. Za normálních okolností, když bychom byli úplně profesionální, měla bych tady čtecí zařízení a vypadala bych velmi chytře, jo, protože bych to krásně řekla. Takhle to přečtu, protože mohla bych se to naučit nazpaměť, mohla bych to říct si vlastními slovy, ale myslím, že by to ztratilo kouzlo. Tedy čtu historické okénko na téma 17. listopad. 17. listopad je 321. den v roce. Dobrá zpráva tedy je, že do konce roku 2020, který byl pro nás všechny více než zajímavý, zbývá už jen 44 dní. To už bych řekla, že bychom mohli zvládnout i s tím, že přijde někdo, kdo přijít nemá, nebo někdo jiný, kdo měl přijít a nepřišel. Pojďme si držet palce. Všichni víme, že 17. listopad je dnem boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentstva. Je to také den, kdy proběhla sametová revoluce. Ta v nás všech, myslím, ještě hodně rezonuje a je to pro nás stále důležité a citlivé téma, kterého se v dnešním streamu ještě určitě dotkneme. Já bych za sebe ráda připomněla událost, která sametové revoluci roku 1989 propůjčila datum a později i název. Tato událost se stala v roce 1939, kdy po studentských demonstracích proti nástupu nacismu a následného pohřbu zastřeleného studenta Jana Opletala dochází k uzavření českých vysokých škol. Na základě toho československá exilová vláda v Londýně ve spolupráci s Ústředním svazem československého studentstva dosahují v Londýně v roce 1941 uznání 17. listopadu jako Mezinárodního dne studentstva. Čili je hezké vědět, že za mezinárodně uznávaným dnem studentstva stojí události, které se odehrály právě u nás. No a co se 17. listopadu stalo dál, tak například byla v Česku pozorovatelná polární záře. V roce 1990 George Bush starší jako první americký prezident navštívil Prahu. K tomu se dneska ještě dostaneme. V roce 1869 byl otevřen Suezský průplav pro dopravu. Můžete si to klidně nagooglit. V roce 1970 Douglas Engelbert dostává patent na počítačovou myš. A abych se obloukem vrátila k České republice a aktuálním tématům, tak v roce 1942 se narodil režisér Martin Scorsese. K tomu jsem se vrátila, protože jsme tady o něm minule mluvili s mým hostem Martinem Hofmanem. A v roce 1909 se narodil přední český epidemiolog Karel Raška, který byl jednou z klíčových osobností, jež stály u celosvětového vymícení pravých neštovic. A ještě musím dodat, že přesně před 25 lety, tedy 17. listopadu v Americe, v USA, měla premiéru 17. Bondovka, Golden Eye, kde se poprvé představil Pierce Brosnan v roli agenta 007 a Judi Dench se tam poprvé objevila jako M. Tak to bylo krátké historické okénko. Ještě jednou děkuji Teresce za přípravu. Samozřejmě musím na začátku zmínit, že můžete opět zakupovat e-vstupenky, a to ve dvou hodnotách, v hodnotě 100 a 500 korun. Tím nás podpoříte a pak, až budeme hrát, a my doufáme, že to bude brzy, tak můžete tyto e-vstupenky vyměnit za vstupenky skutečné. A konečně je tady Pavel. Ahoj, Pavle. Ahoj, Martino. Ahoj, diváci. Ahoj, všichni. Tak to je můj dnešní host, můj kolega, herec, režisér, výtvarník, já jsem si to musela napsat, protože toho je spousta, sběratel autíček a vláčků, což jste už v minulých dílech viděli, a studentský aktivista sametové revoluce. A ještě mnoho dalšího, ale k tomu se později dostaneme. Pavle. Martino. Na jaké akci jsi to byl? Proč jsi nás nestíhal úplně tak jako s přehledem? Protože na Národní třídě u pomníku 17. listopadu probíhal přímý přenos z hosty pamětníky události 17. listopadu a tam jsem byl v živém vstupu. Tak to chápu.
To bylo potřeba, abys tam byl včas a abys tam zůstal. Tomu rozumím. Jak ty sám vnímáš vůbec 17. listopad? No, já se musím přiznat, že vlastně jako jakýkoliv jiný všední den, pro mě ty vzpomínky překryly pozdější události a moje rodina a jiný moje zájmy nebo aktivity. Já nejsem úplně slavící typ, takže já si na to jako zas tak moc nepotrpím. Ale 17. listopadu na Národní chodím. Teda jako jo, každý to, rok. To mě teda jako docela baví a vlastně mě to každoročně dojímá. I teď mě to znova dojalo. Myslel jsem si, že tam nikdo nebude, že bude Národní úplně prázdná. Opak je pravdou, hoří tam stovky, tisíce svíček a je tam spoustu věnců a lidí. Covid, ne covid, je tam prostě plno a znova mě to dojalo. Tomu rozumím. Já jsem teda bohužel dneska úplně jako tu Národní nestihla, viděla jsem to jenom v televizi vlastně a fakt mě překvapilo, kolik lidí v těch ulicích je, protože jsem to, a vůbec, když se vlastně jde sem jako do Celetný, tak když sem chodí člověk jako normálně, jako běžně na ty streamy nebo tak, tak je tady všude jako prázdno a teď opravdu vlastně hrozně hezký to vidět. Já jsem ti ale úplně neodpověděl na tvoji otázku. Pro mě 17. listopad je vzpomínka na něco, co mně přijde, že se ani nemohlo stát, protože my jsme byli tak vymknutí z pantů a tak vymknutí, jako to už nebyly ani emoce. To bylo tak jako všechno moc od toho 17. listopadu po dobu stávky až do konce prosince, až do volby Václava Havla, že já, když na to vzpomínám, tak si říkám, to se mi zdálo, protože vůbec nechápu jednak, jak jsme dokázali nespat, vůbec nespat. Byli jsme tak jako přeťáplí v těch, ve všem, prostě v rozhodování, v chování, v myšlení, že když si na to jako vzpomenu, tak se až stydím, jak strašně jako až křečovitý jsme byli, jak to bylo jako... No, ale tak evidentně to někam vedlo. Strach v tom byl, že jo. Naděje. Bylo v tom tak jako vážných věcí dohromady, že to chování nebylo přirozené. Takže jako nevzpomínám na to úplně jako rád. Jako, protože vzpomínám na cizího člověka vlastně. No, ono vlastně díky vám, díky studentům, a nejen teda díky studentům, vlastně došlo k obrovskému převratu a k obrovským změnám. Jako obecně ve státě teď myslím. Došlo k nějakým jako zásadním změnám přímo u tebe? Nebo cítil jsi ty osobně nějaký jako změny? Naprosto. A myslím si, že jsem nebyl sám, že lidi, kteří třeba žili v páru, měli třeba holku, kluka, tak během těch 2-3 měsíců, potom ještě v lednu 90, se rozpadly ty vztahy. Možná by to vysvětlil nějaký psycholog nebo sociolog, co se stalo, ale i ty osobní životy to úplně jako rozvrátilo, změnilo. Pro mě bylo hrozně těžké se vrátit do normálu. My jsme spali v té škole, jedli jsme v té škole, všechno, veškerý život se nám smrsknul do školy a na aktivity spojené s politikou. Neviděli jsme se s rodičema, nejezdili jsme domů a byli jsme v takové jako zvláštní bublině, která nás ale plně naplňovala, která nám naprosto jako zaměstnala mozek na 100%. A najednou ten návrat do normálu, kdy jako si máš jako vyprat, jít nakoupit, normálně jít jako spát, plnit normální povinnosti, začít chodit do školy, mít zase pravidelný normální režim. Bylo téměř nemožné, bylo to strašně těžké se do toho vrátit. To byl zvláštní jev. No, tady z divadla vlastně se aktivně účastnil ještě, že jo, Kuba Špalek. Jakub Špalek, ano. Byl člen stávkového výboru. No, Tomáš Kargr, že jo, Honza Potněšil, to jsou takové vlastně jako i výrazné osobnosti. A mě
Kuba, dneska respektive Petra Špalková, nám dneska poslala krásný video, který natočili s maminkou, s Helenou Skoumalovou. A je to právě zážitek z těch jako revolučních dní. Tak si ho pustíme a pak se k němu vrátíme. Můj bratr Jakub tvrdí, že na spádu událostí po 17. listopadu mělo zásadní vliv to, že se ke stávkujícím studentům a divadelníkům přidali i prvoligoví fotbalisti a prý na tom máš svoji zásluhu, tak jak to bylo? Tak k tomu se hlásím se k tomu ráda a čestně. Opravdu to tak bylo, bylo to 17. večer, kdy Jakub přišel naprosto v šoku z národní třídy, velký gesta, vykulený oči, rozkazy, prosby, mami, prosím tě, je potřeba zastavit ligu. Tehdy jsem dělala na Spartě, na fotbale, Sparta hrála velikou roli v první lize, byli výborní, byli obletovaní, byli to opravdu hvězdy. A tak jsem si říkala, že nevím, jak se k tomu postaví, ale překvapili. Překvapili, ráno jsme se sešli s Honzou pod Měšilem a kustos spartianský ho vzal do kabin a pak už to mělo rychleji spát. Chytl se toho Ivanášek, to byl tehdejší kapitán, a řekl, ne, teď ne, my to musíme udělat tak, aby se zapojila celá liga. A opravdu ve středu se mělo hrát a nehrálo se. Celá liga se zapojila, takže to je můj podíl. To je teda docela síla, viď? To je skvělý, no, ale určitě to tak bylo a nepochybuju o tom. A každá viditelná složka té společnosti, která se přidala na stranu revoluční, byla nesmírně důležitá. Máš ty nějaký takhle jako silný zážitek z těch revolučních dob nebo měsíců, týdnů? Mám. Já jsem zase, protože jsem z dělnické rodiny a můj tatínek pracoval v ČKD, tak jsem si uvědomoval, že ve chvíli, kdy nás podpořejí dělníci nebo zaměstnanci velkých továren a státních podniků, takže máme vyhráno, definitivně vyhráno. A tam to nebylo tak úplně jednoduchý, samozřejmě v těch Pragovkách a jasně, Škodovkách a ČKD a tak dále a tak dále. A když nepamatuju si datum ani den, ale byl jsem v Melantrichu, myslím, na balkóně, a když najednou bylo vidět, jak ta jindřišská, ta opletalka nahoře, jak jsou narvaný, protože tam přicházejí lidi a teď se začalo nést, že přišli jako dělníci z Vysočan. A táta potom popisoval, že zůstal stát někde za Jindřišskou věží, že se vůbec na ten Václavák nedostali. Hmm. Tak to si myslím, že nám všem spadnul kámen ze srdce. Možná to bylo ten den, kdy vypískali Štěpána, to nevím, jestli byly jako různý dny, ale když se i dělníci, protože konec konců z těch továren se rekrutovala i lidová milice, jasně, která nám v Palachově týdnu opravdu teda dala nakládačku brutální, ještě mnohem horší než policajti. Jako jestli byl někdo opravdu prase, brutální prase, tak to byla lidová milice. Takže když oni přišli, tak to bylo super. No to věřím. Jinak samozřejmě, pokud budete chtít, tak si můžete Pavla na cokoliv zeptat. Já se tady samozřejmě dívám na vaše dotazy a rádi je zodpovíme. Ty jsi taková úžasná studnice tady, když tě jako v divadle posloucháme. Veselý historek, jo? To je neuvěřitelný. My si tady vždycky říkáme, když se tady potkáme s lidma, kteří s tebou někde hráli nebo zkoušeli, nebo se s tebe potkali a teď vyprávějí ty historky, my vždycky říkáme, že to není možný, že to je jako na jeden život, jo? Že jsem říkala, to není možný, ten si to už musí vymýšlet, jako, jo? A já si vzpomínám na jednu historku tady z těch dob a já bych hrozně byla ráda. Já ji říkám zvony, jestli bys ji tady mohla říct. No, když je dneska 17. listopadu 2020, tak je záhodno vzpomenout na 30. výročí. Ne na 31., ale 30. Protože v roce 1990 navštívil Československo Dalaj Lama. Poprvé v historii papež Jan Pavel II. Přiletěl do Prahy a v listopadu, 17. listopadu, taky americký prezident
George Bush schotí. Ano. Poprvé v historii Československa a České republiky přiletěl americký prezident. My jsme to vnímali, všechny ty návštěvy, ale tu americkou ještě dvakrát tolik, jako otevřený okno, jako vyvětrání, stejně jako koncert Rolling Stones v roce 1990 hráli na Strahově Stouni. Prostě to byly jedna událost za druhou, kdy jsme se nadechovali a říkali jsme si jo. A 17. listopadu 1990, přesně před 30 lety přiletěl americký prezident. A já jsem dostal asi týden, 14 dní předtím, ručně psanou pozvánku, kde bylo napsáno, že Václav Havel schotí Dagmar a George Bush schotí Barbarou, mě zvou na slavnostní večer na Pražském hradě ale to je jedno. No ve mně se srdce zastavilo. Teď jsem se s tím samozřejmě pochlubil tátovi a mámě, že jsem pozvaný na setkání s prezidentem. A v tu chvíli mi došlo, že ale to nejsem určitě sám, že to budou jako stovky lidí. Říkal jsem si, aha, to bude takový, jako, že tam bude jako hodně lidí, hodně žrádla a já je ani pořádně neuvidím. No, ale samozřejmě půjdu tam. Jako. Moje maminka říkala, no takhle tam jít nemůžeš. A koupila mi oblek. A nenechala si to vymluvit. Říkala, tam musíš jít slušně oblečený, když se jdeš potkat s panem prezidentem, když jdeš za americkým prezidentem, tak musíš být slušně oblečený. A koupila mi za neuvěřitelný prachy nádherný, proužkovaný, dvouřadý sako s kalhotama, oblek nádherný. Ten oblek jsem měl 17. listopadu od rána na sobě a na ten den bylo taky domluveno, že v poledne začnou zvonit všechny pražské zvony. Všechny zvony v Praze budou zvonit. A první začne Týnský chrám. Že první zvon začne zvonit z Týnského chrámu a postupně se ostatní přidají. A Lagner to bude mít na starosti. Lagner půjde do Týnského chrámu, začne zvonit a ve chvíli, kdy začne zvonit Lagner, tak začnou zvonit všichni ostatní. Já byl důležitý, jak pětka, co jde do záložny. Strašně jsem to prožíval. Bral jsem to ale naprosto smrtelně vážně. A v tom dvouřadým obleku jsem nakráčel s dostatečným časovým předstihem, ale mobily nebyly, takže komunikovat jsme moc nemohli, do Týnského chrámu. Tam byl, nevím, jestli to byl kněz, farář, vlastně si nepamatuju, kdo to přesně mě tehdy otevřel, a já jsem na něj vyhrknul, že jdu zvonit jako s tím zvonem, že ve 12 musím začít zvonit. Jako. A on na mě tak koukal, jestli jsem úplně jako nespad z Marzu. A já jsem, jako ne žádný otázky, nic, já jdu zvonit. Jako. Víš, kudy se tam jde? No nevím, to mě tam samozřejmě jako vezmete, že jo. A teď na mě koukali jako na úplný, ale úplnýho blázna. Přišli nějaký ministranti, ty ministranti všichni byli větší než já. Každý z těch ministrantů měl tak jako 100 kilo a něco. Já jsem si říkal, tyjo, ty vypadají ještě hůř než ochranka. Co ty tady jako dělají? Ty mě jako přišli vyvést, nebo ty jako nahlídli, že je tady blázen a přišli mě vyhodit z kostela, nebo co to jako má být. A ty mě vyvedli na tu věž. Šli se mnou, ruce založený, furt si mě prohlíželi, co já v tom obleku, že úplně žíli na krku, že musíme začít zvonit, že ve 12 musím začít zvonit a rozezvonějí se všechny zvony v Praze, protože máme první výročí a přiletěl americký prezident. A oni, tak zvoň. A tam pro vás od toho vahadla, toho obrovského, myslím, že je druhý největší v Čechách nebo druhý největší v Praze, toho obrovského zvonu, to lano na tom laně, obrovský uzel, a tak pust se do toho. A já jsem chytil ten pro vás a to bylo jako když chytíš strom. Nic,
prostě nic, jako s tím se nedalo hnout. Já jsem jako ruce spálený a říkal jsem to probovat, co budu dělat. Jako to je někde zabržděný, nebo co se to, jako nic. A oni se usmívali víc a víc a víc. Já byl spocený, že jo. Lano se ani nehlo a najednou slyším bim. Bim. Bylo 12:02, že jo, a teď najednou slyším, tamhle slyším zvony. Oni na mě nepočkali. A teď ty kluci si, všichni čtyři, ty obrovský kluci, si vlezli na to lano, stoupli si na ten uzel na tom lanu a nade mnou se ozvalo jsem říkal, tak to nestíháme teda. Teda opravdu. A bum, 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 bum. A nade mnou. Už zvonila celá Praha nade mnou. Kluci to rozhoupali asi po 5 minutách. Neuvěřitelný dřiny. A najednou se ozvalo. Něco jako neuvěřitelného. Na to rád vzpomínám, protože ten zvuk, ten neuvěřitelný zvuk, který se ozve, když stojíš přímo pod tím obrovským zvonem, je omračující a nádherný. Jenže to bylo asi ve 12:10, takže už všichni zvonili, jenom já ne. Že jo? Ale zvuk poslední. Tak jsem říkal, historicky jsem selhal. Už tady prostě, budu chodit kanálama, nepočkali na mě, že jo. Poslední zvon, který začal zvonit, je ten můj. Já měl být první, prostě jsem slez z té věže a byl jsem úplně zničený. Ani jsem nechtěl jít večer na ten hrad. A říkal jsem si, to nedám. Tak tohle jsem měl zařídit a nevyšlo to jako. No, oklepal jsem se z toho a nastoupil jsem na hrad. Přišel jsem do španělského sálu, a samozřejmě ve španělském sále hlava na hlavě. Tam bylo spoustu lidí, on si říkal, no tak to je jasný, že jo, tak neuvidím ani Havla, natož Buše, že jo, tady jako je lidí stovky, no tak co jako jo, ale je tady, vypadá to, že je tady jako hodně jídla a pití, tak se asi nabaštím, něco si vypiju, no a asi půjdu domů, no tak jako sako mám nádherný, ale jako, no nezvonil jsem a Buše taky neuvidím, tak já na to prdím a jdu domů, jako něco s ním. A v tu chvíli, když jsem se jako vrhnul k tomu jídlu, že teda jako něco s ním a fakt vypadnu, tak přiletěl Saša Vondra a říkal, hele, ty jsi ten student, viď, ty jsi ten student, pojď se mnou. Jsem říkal, kam, ne, pojď, já ti to vysvětlím po cestě, pojď, honem, pojď, dělej. Potřebuju 40 lidí. 40 lidí, prostě zástupci různých, jako víš, jako skupin společnosti a studentů a armády a tak a všechno. A ty se pozdraví s prezidentama. To jsou jako zástupci těch lidí, který jako on pozdraví, jakože ne všechny, ale prostě jako těch 40 lidí. Tohle na mě tak jako zmateně. Já jsem říkal, kde, proč, já, kam, co... Letěl jsem za ním, teď jsme přišli do takové sloupové chodby, tam nás ty lidi nějaký nás tam jako rozdělili. Tady 20, jako tady, seřaďte se. Honem, je to to. Teď já jsem si tam stoupnul, co se bude dít, proč tady stojíme a najednou se otevřely ty velikánské dveře a vyšla Olga s Václavem Havlem a Barbara Bushová s Georgem Bushem. Já jsem málem vomdlel a říkal jsem si, a oni půjdou jako mezi námi, oni půjdou jako k nám. To ne. A teď
Havel vzal ty Bušovy takhle do té naší lajny a vzal toho Láďu Kantora, toho pana Křižana, jednoho po druhým, takhle vedle mě stál, myslím, generál Václavík a Marián Čalfa, takhle stáli. A teď se přibližovali a on se u každého zastavil a říkal, this is Mr. Kantor, this is my friend, this is Mr. Křižan, this is my friend. A takhle jeli jednoho po druhým a já, teď se přibližovali. On si říkal, ty brďo. Tyjo, co teď, teď jsem začal lovit nějaký anglický slovíčka, co jako povím, jestli něco povím. A asi 4 lidi přede mnou se Havlovi otočili a s těma Bušovejma přešli na druhou stranu. On je odtáh na druhou stranu k těm zbývajícím 20, nebo k té druhé lajně. I když to bylo jako, vlastně jako fopa, protože přeskočil několik lidí, tak mi se nesmírně ulevilo. Teda. A říkal jsem si, teď zajdou, půjdou do toho španělského sálu a já někudy jako vysmáhnu, protože co, jako tohle ne, tady, co tady dělám, co tady pro Boha dělám. Ulevilo se mi a teď jsem jako čekal, až jako opravdu vypadnou, abych mohl taky vypadnout. No jenže v tu chvíli jsem viděl, jak na druhé straně si ta paní Bušová uvědomila, že to skutečně bylo společensky nepřístojný, jasně, že nepokračoval v tom představování a že nás úplně vysklil a přišlo jí to blbý. Tak se vrátila do té naší lajny, jenže se vrátila ke mně. Podala mi ruku a furt mi držela a furt s ní třásla a mlela a povídala a povídala a povídala a já jí nerozuměl ani slovo. Občas jsem jako si uvědomil, že tam bude někde nějaký otazník, že se mě asi na něco ptá, ale jsem teda jako, no, tak jsem si říkal, budu se usmívat, budu na ní milej a zvolil jsem taktiku yes. Yes. Tak to začala tak jako chvilku, tak jako si mě měřit, jestli jsem úplně v pořádku. No, protože já jsem furt yes, já jsem yesoval. A najednou takhle vidím periferně, jak ten její manžel, ten americký prezident se rozhlíží, kde má tu ženu, že jo. A vidí, že jeho žena si povídá s mladým gentlemanem na druhé straně místnosti. tak se jal k ní přijít, jí vyzvednout. A protože byl slušně vychovaný gentleman, tak povídá, I'm George Bush. A podal mi ruku. A já jsem řekl, I know. A on povídá, how are you? A já jsem říkal, I'm fine. Jo, jsem v pohodě. Jsi oba dva nadejchli a jo. Tak jo, tak jsme vás rádi viděli, tak ahoj. Odešli. Já jsem v tu chvíli, mám zatměno. Já vůbec nevím, jak jsem se tam odsaď dostal, vůbec. Jenom si pamatuju, že jsem byl úplně mokrej. Takhle, jak jsem si sáhnul na to sako, tak jsem tady na tom švu v toho saka cítil, jak mě teče ten pot. Jak jsem úplně mokrej, a to je moje poslední vzpomínka, to mokrý sako. Tak jsem selhal ten den po druhý. Fatálním způsobem. A co 30. výročí, Pavle? No to je dneska, touhle dobou. A dneska ještě dobrý zatím všechno, dneska jo, i jo. Jsem si dorazil, to považuji za úspěch. Jo. Ježiš, tak já tuhle historku neslyším poprvé, ale miluju ji, Pavle, já ji opravdu miluju. Já taky. To je krásný. My tady máme rubriku Napráskám se, jo, ty jsi teď krásně napráskal. se zvonama a s manželi Bušovýma. A já ti ukážu, jak se dneska napráskala, protože to s tím souvisí, ne teda úplně, souvisí to se 17. listopadem, a jak se napráskal Kuba Špalek, jeho dneska. Zdar! Je? Ahoj.
Martino, práskám se, tohle je zájezd audiencí, takhle to vypadá. Já to vezu, naložil jsem to v klubovně a tohle to. Je všechno, co potřebujeme, jsou tam kostýmy, normálně piva, nachlazení, všechno, brus. A jdeme hrát, tak jsem se právě hezky napráskal, ahoj. Tak tím jsme se dostali zase ke dnešku a k dnešní národní třídě, protože dneska právě Tomáš Karger s Honzou Potněšilem hráli audienci na akci Korzo národní v Rock Café. Tak se nám Kuba napráskal, jak taky vypadá dnešní jako přesun rekvizit z jednoho místa na druhý. A my tady máme ještě jedno napráskám se, protože tohle Kuba opravdu poslal, že to tady jako musí nutně bejt, protože samozřejmě to je k dnešku a že nás tím chtěl taky pozdravit. Tak ještě tady máme jedno napráskám se, což je hrozná náhoda, protože to mi poslala Kubova žena, jo, Eva Lesnerová. A já jsem si to pojmenovala napráskám se a takhle si tu žijem, jo, uvidíš. Tak, dobrý den, vážení a milí. Já jsem se rozhodla, že se napráskám a napráskám naši domácnost, kolik nás tady vlastně bydlí. Takže jsme tady tři lidské bytosti. Jakub, Vojtěch, Eva. A potom je tady 7 koček, čert, káča, zrzek, šíta, numa, Kazimír a momentálně ještě skvrna. A nedílnou součástí naší jsou 2 labradoři, černí labradoři, matka a dcera, Karla a Fiala. Takže, jakkoliv jsme malá rodina, bydlí nás tady 12. Myši, pojďte, čičiny. Zrzo, Kačenko, čerte, Kazimíre, Kačenko, pojďte sem, kočky. Myši, pojďte sem, šišu, Zrzku. Tak takhle to vypadá. Ale to je jenom část, který mám půlku, takhle to vypadá, když po mně jdou kočky naše. A jsou tady 4, momentálně jich je 7 a tenhle se bude brzo stěhovat. Takže už je toho hodně, tohle je šíta, zvaný šíšel, taky medvěd. Na. Šitun, Kačenko, to je naše nejstarší Kačenko, s čertem, sourozenci. A tohle je ten bázen, co mě už prokous i ruku. Tak, teď vám ještě ukážu, jestli najdu Zrzka. Zrzunko, máme takový zrzatý teďka tady. Jo, to děláš zvuk? No. Rubrika napráskám se. Ahoj, tak vás pozdravil Zrzek. Tak to je Kazimír. Kazimír vypadá jako syn Zrzka, ale není to syn Zrzka. Kazuno, podívej se sem. Tohle je Kazunka. A tohle je naše největší zvíře. To je Fiala. A tohle je Karla. To jsou naše labradory. Máma. A dcera. Holky, pojďte se. Tak, hezký pozdrav. Taky hezký pozdrav. Ano. A jsme na zahradě. Naše podzimní zahrada ještě potřebujeme dozazimovat. A tady jsou další členové naší domácnosti. Nenašla jsem čerta, máte smůlu. Zdravím vás, to je všechno. Tak to byla rodina Špalkova a jejich zvěřinec. A já jsem Evičku nepustila náhodou, protože Eva včera měla narozeniny. Takže Evi, tímto bych ti chtěla popřát dodatečně všechno nejlepší k včerejším narozeninám. Všechno nejlepší k narozeninám. Já jsem se tady zmínila už na začátku, kolik těch profesí jako vlastně za sebou máš. Já jsem tady teda zmínila, že herec, režisér, studentský odbojář a nesmím, výtvarník, sběratel autíček, vlastně spisovatel, můžu to tak říct. Mimo jiné jsem se dočetla, že jsi byl někde, že jsi uklízel nebo co, že jsi dělal kulisáka, prostě fakt jsem se rozdělala spoustu věcí. A mimo jiné, od zítřka budeš i moderátor, je to tak? To taky, ale to už jsem taky dělal.
Už jsi dělal moderátora, vidíš? A to jsem se nikde nedočetla, Pavle. Kde jsi dělal moderátora? Na Rádiu 1 v 90. letech, když vznikalo Rádio 1, tak v těch úplných začátcích. Takže ty už jsi postřílený. A proto zítra začínáš. Což byl teda ale taky jako neuvěřitelný úlet. To jsme dělali s mým kamarádem Petrem Jarchovským a myslím, že to bylo každou sobotu nebo každou neděli, to už si nepamatuju. Ale bylo to od 8. Jsme vysílali Rádio 1. Ale tam bylo možný cokoliv v 90. letech. No to je ono. No a jak to bude probíhat od zítřka? Protože já prozradím, že od zítřka od 9 hodin se spouští Rádio Kašpar. Mělo by být každý všední den od pondělí do pátka, vždy od 9 do 3 ve 3 dvouhodinových relacích. Vystřídat by se tam mělo zatím, nebo 6 moderátorů, je to tak, měl bys to být ty, Honza Potměšil, Dan Ondráček, pak by se měl přidat Petr Halíček a Martin Hofmann, takže vás bude víc. A Eva Elsnerová, Jitka Nerudová a Honza Zadražil, takže 8 vás bude. 8 budete se střídat teda po 2 hodinách, budete si sami dělat dramaturgii, jak jsem zjistila. Je to teda internetové rádio, abych to upřesnila, takže připojit se budete moct přes naše stránky Divadla v Celetné. A ty to teda zítra startuješ v těch 9, je to tak? 9 hodin. A můžeš nám něco prozradit? Můžu. Tak prozrazuj. Zítra od 9 do 11 budu mít vlastní blog s vlastníma písničkama a tam to vlastně nemá žádný téma ani hosta, protože na to první vysílání jsem se s nikým nedomluvil, ale v pátek budu mít hosta Dana Fikejze, našeho dvorního skladatele, hudebníka, muzikanta, pro mě skvělýho chlapa. My, když jsme spolu dělali Srpen v zemi Indiánů, tak jsme si pouštěli písničky stylem hele, a tuhle znáš, a tuhle. A úplně to bylo takový, jako, jak cítíš, že jako víš, co pustí ten člověk. A když jsem mu říkal, jako mám představu o hudbě v Srpnu v zemi Indiánů, tak jsem ani jako nečekal a netušil, že tak přesně bude vědět, co má udělat, když mě to pustil. Tak jsem si říkal, tyjo, on mi vidí do hlavy. On je v tomhle hrozně citlivý, Dan. Takže Dan bude můj první host, potom bude můj další host Aleš Březina, ředitel nadace Bohuslava Martinů, taky skladatel a muzikant, má za sebou celou řadu filmové muziky, potom Honza Hřebejk, Ivona Krojcmanová Stance a Sponce, takže těch hostů budu mít hodně. No to a potom teda zítra budu sám, ale potom už budou vždycky dvouhodinovky s hostem. Ty jsi mě krásně úplně navedl s tím Danem Fikejzem k dnešní otázce soutěžní, protože jak víte, tak my tady vždycky soutěžíme. A výhra totiž pro prvního správně odpovídajícího, co správně odpoví jako první, ať se do toho nezamotám, tak ten dostane podepsaný plakát Pavlem a je to podepsaný plakát právě ze Srpna v zemi Indiánů a k tomu CDčko Dana Fikejze s hudbou z představení z Kašpara. A má otázka zní, my se k tomu právě během večera ještě dostaneme, takže budete muset poslouchat, protože si tohle nikdy nevygooglíte. Já jsem se zmiňovala, že Pavel je mimo jiné výtvarník. A já mám doma jeden jeho obraz. Visí mi v ložnici a dostala jsem ho od Pavla, když jsem ho byla navštívit u něj doma. Jo? A mě by zajímalo, jaký obraz to je. Je vtipné, že ani Pavel to neví. Jo? Tak, ale my se k tomu dostaneme, takže když já budete si to opravdu nepamatuju. Cože jsi mi ho dal, nebo že jsem u tebe byla? ne, co jsem ti dal? Jinak já tady mám první dotaz, když jsem se zmínila o těch autíčkách, tak tady byl dotaz, prosím tě, kde jsi, prosím tě, sehnal všechna ta autíčka? Prosím, o brzkou odpověď, musí mít brzo spát, Nikolas. Já autíčka, Niku, sbírám od malička. Zhruba od tvýho věku. Takže jsem na to měl asi 40 let. A ještě pořád nemáš všechny, určitě. Zdaleka ne. A kolik ty jich vlastně teda celkem, že máš? 600. Kolem 600, že jsi tam říkala v tom videu. Co tvoje žena na to?
moje žena si mě s tím brala. Dobře. No, necháme to být. To byla jedna z podmínek manželské smlouvy. Že to unese. A jak jsi naučil děti, dvojčátka, aby si ti s tím nehráli? Tam nesmějí. Vůbec, to prostě je na petlici zamčený, ne, a dokud ne, najdou klíč. Je to ve vitrínách a oni je nedokážou otevřít. Jo, takhle ty to máš chytře vymyslený, ty brďo. Dobře, děkuju za tip. Možná si taky nějakou vitrínu domů pořídím. My jsme se bavili o těch obrazech tvých, jo? Kromě toho, že seš teda výtvarník. Maluješ pořád ještě? Už ne. Už vůbec? Mm-mm. Proč? Není na to čas? Není na to čas. A tam, kde jsme bydleli donedávna s rodinou, tak na to ani nebyl prostor. Protože na to je opravdu potřeba minimálně jedna místnost, aspoň 15-metrová, je na to potřeba prostor. Ale taky já nedokážu malovat půl hodiny denně. Já nedokážu jako něco udělat a odejít od toho, něco udělat a vrátit se k tomu v sobotu. Já když jsem začal malovat, tak jsem maloval, dokud jsem neměl pocit, že to je hotový. Takže jsem třeba začal ve 4 odpoledne a skončil jsem třeba ve 4 ráno. A to teď možný, to prostě není možný. No. Ty máš za sebou i výstavy, že jo, svoje vlastní. Co? Prodal jsi někdy nějaký obrazy svoje? Prodal. Se tak tváříš. Měl jsem je dát zadarmo. Jak to? No, protože se živím výstavama. Jsem především galerista, ano. To mě živí. Dělám výstavy, jsem téměř v každodenním kontaktu s profesionálníma výtvarníkama, se současným uměním. A tváří v tvář tomu, jak vypadá opravdu podle mýho názoru dobrý umění a jak těžko se třeba prodává nebo hledá kupce, tak se stydím za to, že jsem jako to dělal sám taky. Víš, já se za malíře a výtvarníka nepovažuju. To bys ale měl. Mně, když jsem právě byla u tebe doma a viděla jsem tu spoustu obrazů, který jsi tam měl, tvoje, když jsem si je tam prohlížela, tak mě zaujala technika, kterou jsi maloval. No já už jim, co jsem ti dal. Co to je za techniku? Já jsem maloval včelím voskem. Včelí vosk rozpuštěný s damarovou pryskyřicí a ono to vytvoří takovou nádhernou pastu konzistence zubní pasty. Dá se do toho přimíchávat olejová barva, dá se to jakýmkoliv způsobem tónovat. Dobře to drží na plátně, i na nešepsovaném plátně nebo na sololitu. A vytváří to takový hodně nízký relief. Dá se vytvořit malbou relief vlastně. Já jsem si vlastně vybrala jeden ze dvou obrazů, který spolu souvisely. A jeden byl zlatý, jeden byl stříbrný. A mně se na tom hrozně líbí, že jako když třeba někdo k nám přijde domů, jo, jak mi to jako visí na té stěně a je tam úplně sám na té stěně, takže říká, co to je prostě stříbrný. Jako, a až teprve, když vlastně se jako pohneš v tom světle, tak vidíš, že to není jenom čistě stříbrná, ale že v tom jsou obrazce vlastně. To jsem dělal dlouho a nejvíc mě to bavilo. Ty obrazy, které vlastně byly vidět jenom pod určitým dopadem světla nebo z určitýho úhlu. Proto jsem dělal ten relief. Že z čelního pohledu takřka není poznat, co tam je namalovaný. Musí se na to člověk koukat z boku. No. No. A to byly na názvy těch obrazů, to byla Nirvana, je to tak? Byla zlatá a stříbrná byla Sansára. Což je peklo, že jo? Tak co jsem si asi tak mohla vybrat já. Peklo to není, ale... No, je to opak Nirvány, tak, dobře, zjednodušme to. Takže teď jsem zvědavá, co jsem si tak mohla já vybrat, že jo, z těch dvou obrazů. A zatímco, mě by je teda ještě zajímalo, zatímco tady budou lidi přemýšlet, na co by mě tak tipli, tak kterou z těch profesí, který ty máš jako za sebou, kromě toho teda, že jsi i kurátor, že jo, na kterou třeba rád spínáš, nebo kterou máš, nebo jinak, jakou profesi bys chtěl ještě vyzkoušet?
Třeba. Máš nějakou? Právníka. Fakt? Sedět do někdy s mým mužem. Mě to totiž baví. Já nevím proč, ale mě to baví. Mě baví číst zákony a mě baví vlastně jakoby popsaný pravidla hry a ten systém. Mm-hmm. Já jsem asi i proto píšu ty knížky o autíčkách a systematizuju je. Jasně. A dělám ty přehledy a tabulky a encyklopedie. A mě systémovost v životě jako vyhovuje, jsem bejk znamením, takže já to potřebuji mít nalajnovaný. Ano. Takže mě jako právo a paragrafy vlastně jako baví, lidi si ťukají na čelo a myslí si, že si dělám srandu, ale mě to opravdu baví. A když jsem dělal na ministerstvu kultury nebo na Barrandově, tak jsem třeba pro ministra nebo pro ředitele na Barrandově, pro Václava Marhoula, připravoval třeba příkazy ředitele nebo příkazy ministra nebo opatření. A mě to bavilo. Mě bavilo psát do těch paragrafů a psát tam ten předmět a psát tam ten úvod a ty kidy, který lidi jako nejsou schopni jako strávit a furt hledají, kde je to sdělení, kde je to jádro věci, že jo, v té... Tak mě to bavilo to tam takhle jako skládat a popsat. No, já jsem jako hrozně ráda, že mám toho právníka doma, teda někdy taky ne, jo, ale to je jedno. Ale že právě když mám třeba smlouvu dostanu a teď ji čtu a teď ta smlouva je na 7 stránek, že jo, nějaká, tak já vždycky to vrazím, řeknu, prostě můžeš mi to přeložit, já tam prostě vůbec nerozumím, že jo. Takže já vůbec nevím, jestli bych toho byla jako schopná. Právník, vidíš to. Já třeba jsem absolvoval několik soudních stání nebo soudních kauz a vždycky jsem se obhajoval sám. Nikdy jsem neměl právního zástupce. Mě to bavilo jako zastupovat sám sebe a komunikovat s tou předsedkyní či předsedou senátu a bavilo mě to a vždycky jsem vyhrál. To máš můj obdiv. No, je jich taky a proto jsem vyhrál, že? Protože jsou to taky jenom lidi a když zjistili, že jsem tam jako sám, jako, že se obhajuju sám, že nemám právního zástupce, ne, tak ten lidský přístup, ale si myslím, že hrál roli, že já jsem na ně nemluvil tím, na co jsou zvyklí a tím, že jsem tam byl sám, se srdcem na dlani, s tou mojí pravdou, tak jsem si myslím, že jsem byl pro ten soud jako věrohodnější. Možná se pletu, ale vyhrál jsem. Tak vyhrál jsi, to je důležité. Několikrát. Já teda jsem tak jednu vyhrála, ne, zastupovala jsem se sama, ale nic to pro mě neznamenalo, kromě té výhry. Jo, ale jednou jsem prohrál. Fakt? No jo, jednou jsem prohrál, ale to nebyl soud. To bylo správní řízení, když jsem odmítnul zaplatit pokutu policajtům za špatný parkování. A byl jsem skálopevně přesvědčený, že jsem v právu, takže jsem si říkal, jen ať to doženem to, co nejvíc to půjde, protože vyhraju. Jako. Ve správním řízení jsem prohrál. Měl jsem to nastudovaný, všechny zákony o provozu na pozemních komunikacích, silniční zákon z roku 46, já nevím, prostě všechno sepsaný, počkrtaný, vybarvený, že jo, všechno připravený. A tam jsem zjistil při tom posledním stání, že ale to, o co se opírám, bylo novelou z roku, teď já nevím, 1968, zrušeno a vypuštěno. Sorry. Ale já mám podobný. A to jsem nezachytil, tu novelu. Ale to se mi líbilo. Tu pokutu jsem zaplatil. Uznal jsi svou prohru. A říkal jsem si, to je super. A tohle mi uteklo. Ta novela z toho 68. mi utekla. A to mě vlastně jako bavilo. Víš, jako no, ty pravidla hry. Já jsem taky takhle dostala nějakou pokutu, myslím, že to bylo 500, už nevím za co. A můj muž, jsme se bavili a on prostě řekl, že jako taky jsem v právu. A že on to prostě nakonec teda zaplatil 2500. To taky nevyhrál teda. Ale já už si nepamatuju, na čem to zkrachovalo, nicméně. Parkování většinou člověk nevyhraje. No, moc ne, moc. Já tady mám další rubriku.
A je v ní další moderátor z Nového rádia Kašpar, Dan Ondráček. A ten nám udělal krásný recept. V podstatě recepty dva. Tak se podíváme na krásné podzimní recepty od Dana. Dnes mám pro vás tip na zpříjemnění podzimního, ne moc hezkýho odpoledne. A k tomu je potřeba, jak vidíte, oheň. My jsme přijeli k pratetě, vypadli jsme z Prahy, jí pomoc hrabat listí, takže po pořádné práci jsme se rozhodli zpříjemnit si večer. Takže k tomu oheň a k ohni, jak jinak, špekáčky. U špekáčku je nejdůležitější je správně nařezat. A řežou se, jak říkáme, na ježečka. Se podíváte, tak tady jsou takhle krásně drážky z jedné strany a z druhé. A když se podíváte, tak takový budou mít krásné budlinky, které budou krásně upečený a ty jsou, jak se říká, na krásu. Ke špekáčkům pivečko, a nebo, protože je podzim, tak svatomartinské vínečko. Nebo může být i slivovička, vlastně cokoliv, co máte rádi. A potom v chalupě večer vám uděláme výborný svařák. Takže na to se těšte za chvilku. Špekáčky, myslím, že vypadají nádherně a už se na ně těšíme. A další tip pro vás, až oheň dohoří, tak tam hoďte pár brambor. Říkají se tomu pečáky a dělali to naši babičce a dědečkové. A je to úplně výborný tip na snídani. Ráno přijdete, vytáhnete ty brambory z ohně nebo z toho popela, posolíte, dáte tam pažitku, může být máslo, dobrou chuť. Protože nevíme, jak to letos dopadne s vánočními trhy, připravili jsme si pro vás tip na svařené víno, přesně tak, jak ho s mojí ženou máme rádi. Takže do hrnce jsme nalili červené víno. V našem případě to byl modrý Portugal, ale můžete použít jakékoliv máte rádi. Potom do hrnce vložíme čerstvě nastrouhanou pomerančovou kůru. Tak. Šťáva z čerstvého pomeranče. Trošku šťávy z citrónu. Tak. Šťáva tentokrát z mandarinky. Tak. Potom nesmíme opomenout i koření, takže z kořice. Šup tam s ní. Hřebíček. Aspoň tak 5 kousků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak. A tady ještě čerstvý pomeranč v kuse. Tak. A pokud chcete mít svařené víno opravdu sváteční, tak nesmíme zapomenout na kandované ovoce, které si dáme rovnou do hrníčku. V našem případě používáme zázvor, kandovaný, proslazený. Tak, to dokrojím. Šup, šup, šup. Tak a tak. Víno si osleďte, ať už cukrem nebo medem, podle toho, jak to máte rádi. Můžete přidat i badián, ale pozor, víno nevařte, pouze ho ohřívejte, ať nepřijdete o cenný alkohol. Tak buďte zdraví a na zdraví. Tak jak kdo nás sleduje pravidelně, tak jistě pochopil, že ve spolku Kašpar jsou skutečně mistři vaření a že si myslím, že bychom se klidně všichni mohli přihlásit do Masterchef a že máme hodně velkou šanci na vítězství, si myslím já. Asi možná proto hrajem a nevaříme, že jo, všichni. Já jsem mezi tím zjistila, že máme výherce naší soutěže. Je jím Božena Šupová, která odpověděla stříbrný obraz peklo, vezmeme to, Sansáru. Takže gratulujeme.
a pak se domluvíme, jak předáme cenu. A já musím, když už jsem u těch cen, tak musím připomenout, že máme takový pravidelný úkol, nebo úkol, který provází všechny naše streamy, a to je, že když by se vám chtělo vymyslet slogan pro Kašpar, nebo pro divadlo v Celetné, tak budeme moc rádi, my ho samozřejmě taky oceníme, nejen DVDčkem nebo CDčkem a nejen plakátem, ale budou tam vstupenky na představení, bude tam těch CDček víc a tak, a nějaké tričko. A pokud máte chuť nám vymyslet nějaký slogan, tak buď ho pište na Facebook divadla v Celetné, na Messenger, a nebo ho napište na e-mail dramaturg@divadlovceletne.cz. Tak, a já se zase vracím k nám. Ještě na chvilku, protože vím, že už nám čas kvapí. Vaříš rád, ty? Okay. Já jsem asi výjimka. Já nerad vařím a nebaví mě to. A jíš rád? Jo. Já si rád pochutnám a mám rád kde co. Mm-hmm. Nemám to zakotvený. Mám rád hodně orientální kuchyni. Strašně moc mám rád thajskou kuchyni, indickou kuchyni, řeckou kuchyni miluju, izraelskou, hlavně teda arabskou, palestínskou kuchyni, tam jim moc rád. Jo, to já si po španělskou kuchyni, jo, ale sám ne. Nerad vařím, nebaví mě to. Já neznám chlapa, který by nerad vařil, který by si jako nerad třeba jako griloval, nebo já nevím co, já ani grilování ne. Mě nebaví. A je něco, co vyloženě nejíš? Jako co fakt jako vůbec nepozřel? Držková polívka. Fakt? No vidíš to. Vnitřnosti. Jo, tak to se shodneme. To nemůžu. Ne. A buchtičky se šodo. A rejžovej nákyp. Buchtičky se šodo, rejžovej nákyp a držková polívka. Já jako vím, jak se rouhám teďkon, protože žijeme v bohaté společnosti, máme jako jídla, jasně. Až to hezký není a už nevíme, co bychom, už prostě jako tak jako vlastně mi hloupí o něčem říct, že bych to nesnět, jako protože... Asi kdyby ti nic jiného nezbylo, Ale teda jako neobjednám. Jako v hospodě si fakt neobjednám rejžovej nákyp, buchtičky se šodo a držkovou polívku. Mě vždycky fascinovala ta kombinace ve školních jídelnách buchtičky ze šodo a gulášová polívka, což je v podstatě držkovka bez držek. Že jo? Gulášová je dobrá. No, tak to jsem nikdy nepochopila, jak tady ta kombinace. A myslím, že to je do dneška, člověče, v těch jídelnách školních, tady ta kombinace. To je fascinující. Ale tohle jsou pozůstatky ze školní jídelny, že jo? No, jasně. Tyhle ty, jako, to, koho se zeptám, proč ti to nechutná? Na základce, no to bude takové... Takhle hodně koprovka. Všichni to mají, no a tu já mám třeba já rád, taky. Ale některý lidi jako koprovku nenávidějí úplně díky škole, že jo? Každý máme jako jinou nějakou zkušenost ze základky. Je to tak. No, před náma je poslední rubrika, to je naše pravidelná dvojice Štěpán a Míla, jejich improvizační variace na dané téma. Já se na to vždycky strašně těším. A dneska samozřejmě se nemohli vyhnout v tématu 17. listopadu. Mm-hmm. Tak já poprosím zase kluky z režie, aby nám je pustili, protože to stojí za to. Listopadu 1989 jsme se Štěpánem byli ještě děti a nemohli jsme se aktivně účastnit sametové revoluce. Děkujeme všem, kteří nám vrátili demokracii a svobodu. Proto jsme se rozhodli si připomenout, že to, co je pro nás nezběžné, ještě nedávno nebylo. Můžeme poslouchat zakázanou muziku? Teď není žádná zakázaná. Hej! Můžeme svobodně volit? Ale koho? Můžeme si udělat tetování a piercing, jaký budeme chtít? Jeeeej! Uděláme si nějaký? Ne. Jak to chceš? Nemůžu si to nechat dlouhý? Můžeš? Víš, že cena zboží je o polovinu menší než za Komančů? Víš, jako v reálu? Aha. Hey! Na jakou střední vlastně půjdou tvoje děti? No, jakou budou chtít?
A ty tvoje? Taky. Na jakou budou chtít? Hej! Můžeme navštěvovat občanský aktivisty. Hej! Tady jsi banán? Máš. Mám. Hej! Můžeme cestovat mimo republiku. Jako když není koronavirus. Nemusíme cvičit Spartakiádu. Hej, hej. Můžeme chodit pravidelně do kostela. Amen! Můžeme nosit mikinu s anglickýma nápisama. Hej! Nemusíme stát frontu na maso. Hej! Honzo, ty jako učitel musíš svým studentům lhát? No to ne, no to v žádném případě, to nechci. Hej! Můžeme číst Fogler. Hej! Dobrý den, prosím vás, máte toaletní papír? No ano, máme. A vložky? Samozřejmě máme. Hej! Můžeme vlastnit funkční pasy? Hej! Nemusíme do tábora. Nucených prací. Hej! Můžeme se svobodně vyjádřit. Na demokracii. Na svobodu. Na zdraví. Tak co jim říkáš, kluku? Ahoj. Kluci. Výborný. Děkuju. Já myslím, že nám to téma krásně uzavřeli, viď, dneska. Já když jsem to video viděla, když mě kluci poslali, tak jsem vlastně říkala, že to je krásný přehled, o čem byla sametová revoluce. To je přesný, to je fakt přesný. Já mimochodem jsem, jestli můžu ještě? Určitě, prosím. Já jsem se jednou na Damu omluvil, myslím, že v 88., v 89. na jaře, jsem se paní profesorce Galatíkový, mý třídní profesorce, omlouval a bylo to naprosto jako regulérní. Věděl jsem, že ona to pochopí, nebylo to nic jako mimo mísu, že nemůžu přijít do školy, protože dostali toaletní mísy a já jdu stát frontu. A aby se na mě dostalo, tak už tam musím být v 6 ráno nebo v 7 ráno, protože v 8 nebo v 9 odevíraj. A abych byl 7. nebo 8., tak tam musím být takhle brzo, ale bla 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 bla. Takže přijdu do školy ve 12. A ona, Pavle, oni dostali mísy. No jasně, to víš, že jo. No samozřejmě. Protože nikdy nevíš, jestli dostali 2 nebo 20, viď? To prostě nikdo nepochopí, tuhletu jako naprostou absurditu, že se na vysoké škole omlouváš, že nepřijdeš, protože jdeš koupit toaletní mísu. Jako, že jdeš koupit hajzl. Prostě, to je neuvěřitelné. A dneska máš dokonce výběr. Samosplachovací, samočistící. Nebyli. Prostě ne. To kluci udělali výborně. Krásně. Toaleťák žádný. Nic. Prostě kromě toho, že to bylo jako nemorální, tak to byl ještě strašný sprus. Jasně, jako, no. Strašný. Zaplat pán Bůh, že už je toho konec. Tak. No a my už jsme se taky přiblížili ke konci, Pavle, uteklo to hrozně rychle. Já mám příští téma Movember. Tak se zeptám, dodržuješ ty Movember? Co to je? Dobře, tak příští téma 19. listopadu, to je ve čtvrtek, je téma Movember. Já věřím, že se Pavel bude koukat, hostem je Tereza Slámová a my ti to, Pavle, vysvětlíme. Uhum. Jo? Tak přeji vám krásný večer. Opět nakonec připomenu, že si můžete zakoupit e-vstupenky za 100 a 500 korun a když budete chtít, tak nás můžete podpořit a pak si tyto e-vstupenky vyměnit u nás v pokladně za vstupenky klasické. A zítra od 9 vysílá Rádio Kašpar. Nezapomeňte si nás naladit. Krásný večer. Mějte dobrou se noc. Naschranou. Ale ty vstupy jsou ale výborné, jo.
to na jaře nebylo. Ne, nebylo. A to vždy.